Zuzana Malá, Hnutí pro Prahu 11. Já mám tedy znovu návrh na zařazení bodu parkoviště Kaplanova Hrdlička Blatenská, to z důvodu, že přišli občané z oblasti. A oni přišli i proto, že na webu Pirátů se 4. srpna objevilo článek, jak je to ve skutečnosti s parkovištěm Kaplanova. A tam se mluví v posledním odstavci, o dalším vývoji vás budeme informovat, včetně nejbližšího zasedání zastupitelstva konaného dne 10.8. tak v Top hotelu Praha, takže vlastně i Piráti jsem pozvali, nejenom tedy my. A proto doufám, že se tedy v tuhleto chvíli připojíte. A ještě návrh, kdybychom ten bod měli projednávat, nechci říct i hned, protože teď budeme hlasovat o tom projednávaném bodu, který už skončila diskuze, tak bych poprosila, abychom tento bod projednávali po hlasování, tedy až ukončíme ten bod, který projednáváme, to znamená prodej AR Delta, tak bychom ukončili hlasováním a začali bychom projednávat tedy bod parkoviště Kaplanova. Doufám, že je to všem jasné, kdy tedy, to znamená opravdu ten bod, který teďka běží, o kterém budeme hlasovat, ten bychom dokončili a pak bychom projednávali tedy, začali ten nový bod. A děkuji za podporu vzhledem k občanům, kteří tady už jsou. Já děkuji, já myslím, že jste to řekla zcela zřetelně, o čem hlasujeme, že to není třeba rekapitulovat a poprosím tedy technickou podporu o hlasování. Já děkuji, pro 34, proti 0, a to zdrželo se 0, nehlasovali 3, návrh byl přijat, je tedy jasné, jak budeme pokračovat.